Hezký den, vítám vás u dalšího vydání Ponte Reports. Mým dnešním hostem je pilot a instruktor letecké školy Fly for Fun Michal Roudenský. Michale, ahoj. Ahoj. Já jsem chtěl říct, že ty jsi první, kdo k nám nepřijel ani nepřišel, ale přiletěl. A ty zrovna dneska jak na potvoru si teda přijel autem. No, já jsem nechtěl nikoho otravovat, by mě musel vozit z letiště, tak jsem přijel rovnou. Přesto se zeptám, jak dlouho už lítáš? Kolik hodin už jsi třeba strávil ve vzduchu? Hele, lítám někde od 93. roku, kdy jsem začal s padákem a hodin, teď jsem měl nějakých 12 800. Když to je, dejme tomu, přes nějakých rok a půl, jestli to dobře počítám, rok a půl si strávil svýho života jenom ve vzduchu, jo? Tak to je slušný číslo. Jeden pilot říká, že prý čas strávený ve vzduchu se do dílky života nezapočítává, jsem o rok a půl mladší. Jo. Tak se ti život prodlužuje, ale na jakých strojích, na čem všem si třeba lítal, na čem všem si ten rok a půl života strávil? Ale jako začalo to paraglidem, protože tenkrát jsme měli každý paraglide, neměl jsem auto a kanát mě k tomu přived, já jsem chtěl zkusit rogalo. A on mi říkal, no, že na to potřebuješ auto, to nemáš, ale věděl jsem takový parák a to se dá do baťohu a tím jenom vylezeš na kopec a pak lítáš. A o tom předtím nikdy neslyšel. Tak jsem se to začal zajímat a takhle to začalo. No, jako původní začátky byly na paraglidu, no, pak to pokračovalo ultralehkýma letadlama dál a dál, až teď už po dvou motoráky. Co teda všechno můžeš pilotovat, na čem všem můžeš lítat a na čem třeba nejradši lítáš? Já mám od ultralehkých letadel po velký dvoumotorový letadla a lítám i vrtulníky. A jako na čem nejradši? Ono, vždycky člověk nejradši letí na tom, s čím dlouho neletěl. No, mám teda jedno oblíbené letadlo, to miluju. To mám prostě opravdu rád. A to je co? Vrtulníky. Diamond DA40. Jak to vypadá pro nás, pro lajky, který o tom nic nevíme? No, ono je takový... On je hrozně sexy, on vypadá opravdu jak štíhlá holka, to je takový krásný aero, dobře lítá, je takový příjemný a mám ho moc rád. Já vím, že před pár dny se v Čechách objevil historický Hawker Hurricane z druhé světové války. Je třeba možný, že ty bys do toho sednul a rovnou to uměl pilotovat? Ale to jako nemám odvahu a hlavně u těchto z těch jako opravdu vzácných letadel, tak jako nějaký blbec se do toho hrne prostě proto, aby si to zalítal, aby si to mohl zapsat. Já bych u tohohle z toho byl asi opatrný, že jako s tím něco udělat. Ale teoreticky by si věděl, jak to pilotovat, za jaký páčky tahat. Ono je to, takhle principiálně jsou ty letadla stejný. Samozřejmě v životě jsem neseděl v Hurricaneu a musel bych k tomu mít někoho, kdo by měl to, říkal jsem, přeškolení, naučil s tím lítat, co jak, věřím si, že bych ho nakonec zvládnul, ale fakt do těch vzácných letadel, já bych se nehrnul, protože mě mi polejvala hrůza, že tomu něco udělám. To. Pojďme teda mezi ty normální letadla a normální lidi, kteří se třeba rozhodnou, že by se chtěli naučit lítat. Co k tomu je vlastně všechno potřeba? Jak takový rozhodnutí třeba přijde? Ale to je, já, jako jsou dva druhy lidí, kteří chtějí lítat. Jedni jsou, kteří třeba o tom vždycky snili, vždycky chtěli. Jako já jsem vždycky chtěl lítat, jenomže to za Komančů nešlo. A jednoho dne se k tomu dostanou, mají prostředky, mají čas a začnou lítat a lítají pro zábavu. To bývají ty takový jako pro nás nejpříjemnější lidi, protože oni to mají rádi, oni to chtějí, oni to milujou a to, že jsou ve vzduchu, jsou nadšený, ať už jim to jde nebo ne. Měl jsem jednoho malíře akademického a ten byl úplně nadšený v letadle. On vždycky to řídil a zpíval si u toho. Lo, já si s vámi tak pěkně odpočinu, ale já jsem to tam zachránil, jsme nespadli. No a pak jsou ty, kteří se rozhodnou, že budou profesionálníma pilotama a tam je to někdy trochu smutnější, protože ne všichni tím pilotem chtějí být, protože chtějí být pilotem, ale mají takový pocit, že to je prestiž, peníze, podívají se do světa za cizí prachy a ne všechny to jako opravdu zajímá. To je potom takový smutný, když jako vidí, že to člověka to v tom vzduchu vlastně netankuje. No a stalo se, že si třeba někoho vyhodil od zkoušek, nebo že si ho nepustil dál? Nepustil ke zkouškám, to se bohužel se to čas od času stane. My to řešíme tím, že ona každá osnova je rozdělená do jednotlivých předmětů a někdo občas musí některý ten předmět lítat díl, než jak je předepsáno. Jo, je na to třeba 5 hodin a on potřebuje 15. To se někdy stane.
Někdy je to jednoduchý, protože ten člověk chápe, že fakt on mi to nejde a jsem rád, že jste mi to naučili. Někdo se cítí takový dotčený a nejsmutnější je, když pro toho člověka opravdu děláš, co můžeš, chceš ho to naučit, vidíš, že jako je sám sobě nebezpečný a on tě podezírá z toho, že tam držíš pro to, abys měl ty hodiny navíc, že z toho máš peníze. Takže to, jelita jsou i v lítání. No tak jako, ale tam v každém vlaku musí sedět aspoň jeden blbec, jedno, odkud ten vlak přijel. No, takže i mezi pilotama jsou bohužel takový jiný, než jsme my dva. No já se musím přiznat, že já když vlezu do letadla a třeba točím z letadla, tak je z malého letadla, nějakého dvoumotorového, malého jednomotorového, tak je mi vždycky špatně. No, je tohle to třeba už první? Protože točíš, protože koukáš do kamery. Kameramani vždycky blejou. To je prostě... Tak teď nevím, jestli jsem si oddechnu, jakože to je dobře nebo... No, on je to, ty totiž koukáš do... Hledáčku nebo hledáčku. A máš úplně jiný věmy než je venku. Kameramani ty vždycky blejou. Ono, to je vždycky při natáčení. Jo, takže blbě. Kdyby se normálně seděl vedle tebe a ty sněhu čilíta, tak si myslíš, že by tohle se nedostavilo? Pravděpodobně ne, pravděpodobně ne. Samozřejmě jsou lidi, kteří trpí na tu kinetózu, ale jako podle z mojí zkušenosti z natáčení, tak kameramanu je vždycky, vždycky se sedá kvůli kameramanovi. Jo. Tak to je dobrý slyšet, ale chci se zeptat, když bych teda už si mě ukecal, nebo jsem našel tu odvahu jít do toho, jsou nějaký předpoklady, který musí mít jako budoucí potenciální pilot, třeba umět anglicky? Hele, pokud chceš lítat po Čechách, tak ne. Čechy a Slovensko nepotřebuješ žádnou jazykovou doložku. Pokud chceš lítat do ciziny, za hranice, tak potřebuješ mít ICAO, toho ICAO organizace, ICAO angličtinu. A to všechno, tady ty papíry můžu získat teda u tebe, jo? No, samozřejmě. Jako my to děláme, on se tomu říká zero to hero, od nuly až po dopravního pilota, takže my děláme všechno, včetně teorií a angličtin, protože ty angličtiny jsou dvě. Jedna je pro to, abys mohl letět do ciziny, a druhá angličtina, abys mohl letět podle přístrojů. Kam ty jsi se třeba podíval nejvíc s letadlem, nebo co bylo takový jako nejexotičtější, nejatraktivnější, nebo třeba nejnebezpečnější? To všechno se dá odpovědět dohromady. Moc se mi líbil typový výcvik ve Phoenixu, v Americe, v poušti, kde ono to vypadá jako historky starého zbrojnoše, ale tam se mi stalo všechno dohromady. Já jsem tam dělal vrtulníky, sedali jsme mezi kaktusy, indiáni v rezervaci nás honili a běhali kolem nás kojoti. A já jsem říkal, já jsem šťastný, já jsem zažil všechno, co jsem vlastně mohl tady zažít. S těma indiánama to bylo opravdu legrace. No a potom jako můj milovaný Vietnam. Jako hodně jsem se nalítal ve Vietnamu a to je prostě, tam to mám strašně rád. A co třeba nějaký nebezpečný situace? No, to bylo taky ve Vietnamu, kde měli jsme tam jednu práci zaletět vojenský radary, který navádějí protiletecké rakety. A oni to chtěli zalítnout, jestli odkud, jak, co uvidějí. A jestli to uděláme, já jsem řekl, jasně, co bychom to neudělali. No, ani jsem se zapomněl zeptat, kde to je. Já jsem v jednom motoráku přeletěl Jihočínský moře tam a zpátky. 5 hodin nad mořem, čistá hrůza, protože nebylo vidět vůbec nic, komunikace žádná. A spojovali jsme se přes buliky, co lítali nad náma, tak to bylo takový, že jako my jsme řekli buliku, co má říct Hanoi, a on nám říká, Hanoi vám říká, máte dělat tohle. To byla legrace. No. Takže šlo ti někdy o život? Ale ne, jako o život. Hele, to je tak, jako když jde pilotovi o život, tak prostě něco zvoral, zmastil, je to jeho chyba. Takže tím se nikdo nechlubí, takže určitě ne. Dobře, vraťme se k výcviku, k normálním situacím. Když bych teda chtěl lítat, nemyslím ve Vietnamu nebo ve Phoenixu, ale lítat třeba teď ze začátku u nás v Čechách. Co všechno pro to potřebuji? Jak by vypadal ten můj vzorový den, nebo týden, nebo měsíc? Jak dlouho to vlastně trvá? Takhle, za měsíc se to asi teoreticky by se dalo udělat nějaký ten průkaz na ultralehké letadlo, ale to bych jako nikomu nesliboval. Je dobrý připravit si na to aspoň sezónu. No a ten, kdo nemá čas, tak jsou lidi, co to dělají i několik sezon. No, to je právě výhoda těch koníčkářů, ten, kdo to dělá sobě pro zábavu, no tak to dělá, protože chce lítat a už lítá. Jo. Ten, kdo chce rychle nějaký průkaz, no tak je nervózní a chtěl by to mít co nejdřív. No jak to teda probíhá? Asi tam je nějaká teorie, nějaká praxe? Samozřejmě, obojí teorie, praxe. U některých výcviků musí proběhnout ta teorie před, u některých výcviků může dělat zároveň s praktickým výcvikem, to je daný předpisama. A
logicky ono chce to o tom něco vědět, aby člověk tak jako neletěl ve vzduchu jenom proto, že se točí vrtule, ale aby měl jako představu, co se děje. Co já vždycky říkám, je hlavně důležitý jako chápat, proč to letí a proč by to třeba letět nemuselo. Jako rozumět tomu, což jako... Takže nějaké základní znalosti třeba fyziky jsou důležité? Ne, fyziky ne. Tam samozřejmě je to fyzika, obtejkání tělesa, ale rozumět tomu principu, není to nic složitýho. Občas mi to často od někoho říkám, já bych chtěl být pilot, ale to ta matematika, fyzika, to já bych se nikdy neučil. Ono to není takhle složitý. Tam je potřeba chápat ty věci v principech, nepoužívají se nějaký složitý vzorce nebo vůbec nějaký výpočty k tomu, aby člověk mohl letět, takhle to není. Ale všechno bys mě teda vlastně naučil. Rozhodně, rozhodně. V kolika letech se dá začít? Začít se dá v 16. Je to... Jsou tam kluci, kteří mají piloťák dřív, než můžou řídit auto. Ono to takhle... Bavíme se teda o motorových letadlech. Ano, ano. Co když mě třeba teď je 47, není už pozdě s tím začínat? Nejstaršího pilota, který začínal, jsme měli 72. Tak tam jde o to rozhodnutí, kdy člověk... Naopak, jak se hraje v těch reklamách, jak se mluví o cílovce, tak vlastně seš přesně naše cílovka. Muž středního věku, středních a vyšších příjmů. Co všechno můžu pilotovat potom, když u tebe ty papíry dokončím? To záleží na tom, na co si uděláš piloťák. Protože, jak jsem říkal, děláme ultralehký letadla, potom takzvaně dospělý letadla, vrtulníky. Typický představitel takzvaně malýho dospělého letadla u nás je Cessna. Nebo Daimon, o který jsem mluvil. Může si u nás udělat noční výcvik, může si udělat lítání podle přístrojů, dvoumotorový letadla. Noční výcvik, to je jako extra, jo? To nejde normálně lítat v noci. Asi je to teda těžší, předpokladem. No, takhle, třeba Američani to mají v základní osnově soukromýho pilota. U nás je to zvlášť. U nás si uděláš soukromýho pilota, to je ve dne, a pokud chceš lítat v noci, tak si uděláš takzvanou noční doložku, kde to je 6-hodinový výcvik v noci a máš 5-hodinový výcvik v noci a pak můžeš legálně letět v noci. Ty jsi říkal lítání podle přístrojů, tak to může být podobný, ne? To lítání v noci a lítání podle přístrojů? Ne, není. Není. Ono totiž, ta noc, ono se to jmenuje noční night VFR, anglicky, česky by to bylo noční lety za vidu. A ono totiž v té noci je toho vidět spousta, ta naopak je to moc krásný. A tam se nelítá primárně podle přístrojů. Kdežto let podle přístrojů, to znamená, že nezajímáš se vůbec o to, co je venku, ať je hezky nebo v mraku, prostě následuješ to, co ti ukazují přístroje. Takže teoreticky, jako bych měl zalepený okna, jo, a lítíš fakt podle jenom budíku. I tak se to cvičívalo, když se to dělá, nebo teďkonc my máme takový brejle, který oříznou vidění ven, abys viděl jenom do těch přístrojů a přesně tak, měl by zalepený okna. Ono je to kvůli tomu, když letíš mrakem, nevidíš na zem, jasně, tak abys dokázal to aero uřídit. Kdo to zkouší, aniž by ten výcvik měl, říkají, že má asi 90 vteřin života v průměru. To už je málo. Když bych se chtěl třeba, prošel bych tímhle výcvikem a chtěl bych se dostat dál třeba na dopravní letadla. Je to možný? Je třeba u tebe tenhle ten začátek dobrý? Nebo můžeš si zajistit ty dopravní letadla? No, tohle to je ten výcvik u nás. Typicky, pokud někdo chce mít tuhle tu profesionální licenci, protože jsem říkal, jsou dva světy. Lidi, kteří lítají pro zábavu a lidi, kteří chtějí lítat u aerolinek. Tak my děláme ten výcvik od nuly až po ATPL, ATPL z Frozen, krásný český zmrzlik. A ten pilot má na konci veškerý licence a oprávnění, aby mohl lítat obchodní leteckou dopravu. A s tímhletím oprávněním jde potom k aerolinkám, kde si udělá buď na jejich náklady, nebo na svý náklady, už zase záleží na tom, takzvaný typový výcvik na ten typ letadla, s kterým bude lítat. Logicky, nemělo by smysl totiž udělat si papíry na bulika a pak lítat s ATR-kem. Takže má tohle z toho veškeré oprávnění a na základě toho potom si u toho dopravce může udělat ten typový výcvik a sedne a letí s lidma. Mám kamarády, který sedí doma u počítače a 5-6 hodin mají simulátor za play a letí někam s dopravním letadlem.
Jde třeba, že takovýho člověka vemeš do letadla, ukážeš mu, jak to vypadá, nebo třeba zajistíš jakoby fakt reálný simulátor těch velkých dopravních letadel? My máme svůj pohyblivý simulátor. Ten má jako výhodu tu, že tam do určitý míry tam cítíš akcelerace, decelerace, turbulenci. Ten věm je takovej opravdovější. Samozřejmě takový velikánský nákladný zařízení. Takže tohle s tou umíme. A takhle s těma simulátorovými pilotama je někdy docela legrace, protože všichni do jednoho přijdou s tím, že oni to už tak trochu vlastně umějí. A prvních několik hodin přichází velký překvapení. Ale to se nechová tak jako ten simulátor. Ne, nechová. No. Ta fyzika se v těch simulátorech moc nedaří, takhle v těch počítačových. Kam třeba se dostali tví svěřenci, kde všude můžeme vidět, kde třeba lítají? Travel, jako nejvíc kluků je u Travelu, když ještě fungovali, tak byli ČSA, Smart, no a do světa. On je u nás hodně soukromých aeronek, bizjetů, tam jsou kluci od nás hodně. Máme jednoho, a toho kluka to uvidí, a to mám rád od začátku, on je prostě pro to lítání nadšený. Teďkonc lítá s jetem Hondou a toho, když potkám, tak z něho prostě stříká štěstí, jak on se dostal a jak lítal, jak lítá hodně a jak je to super. A jak je to hrozný rozdíl oproti jiným, s kým zbavíš, no to je furt nás někam honě a pořád někam my jsme radši lítali míň. No, ten přístup je někdy jiný a tohle je hodně osvěžující. Ten si splnil sen, o kterém sněl, začínal u mě jako mechanik a teď konce lítá, už je kapča a ten je nadšený. To je jako taková radost ho potkat kdykoliv. Nebo se mi stalo náš první, nebo jeden z prvních žáků ATPL. Co to je? To je ten dopravní pilot. Jo. Tak jsem ho potkal, jak se tlačil u rámu, tadyhle směl proužky a kom se strkáš a vesmě na dovolenou. To bylo hezký. No tak to je pěkný, když takhle vidíš ty kluky, který něco dosáhli, ale vraťme se zase k těm základňákům, jako jsem já, třeba který by chtěli si to zkusit, ale nemají třeba tolik peněz, aby si koupili vlastní letadlo. Dejme tomu, že dodělám ty papíry. Je možný si třeba pronajmout jenom letadlo na ty lety? Jo, to je u nás půlka naší práce. Půlka v naší práce je výcvik a půlka naší práce je půjčování letadel a vrtulníků. Vlastně všeho, co tam máme, na čem děláme výcviky, to taky pronajímáme a půjčujeme. My jsme nezmínili možná takovou hodně důležitou věc, nakolik to vyjde, nakolik vyjde ten letecký kurz, nakolik třeba vyjde půjčení to letadlo. Hele. Zase ceny již od. No, záleží na tom, jaký letadlo, jaký vrtulník. Rámcově, aby si třeba diváci mohli udělat představu. Ultralehký letadla začínají na cenách někde něco málo přes 2000 za hodinu. Ty dospělý letadla tam nějaký 3,5-3,7, větší přes 4000, no a nejdražší je velký vrtulník 44, který v nějakých 14 000 za hodinu. A kolik ten kurz vyjde? Vždycky zase záleží na počtu hodin a tím se to, tím vlastně násobí se to tím počtem hodin, takže ultralehký někde do 40 tisíc, jenom tam bych jako nerad to někomu sliboval, že to udělá, protože to je minimální 20 hodinová osnova, která vznikla v dobách, kdy letadla lítaly v rychlosti 80, přistávaly v rychlosti 70 a nic jiného se tam nedělo. Teď už přece jenom ty nový éra jsou na tu pilotáž náročnější, musí se tam to taky víc umět, ale osnova zůstala pořád 20 hodinová. Tak tam bych jako nerad někomu sliboval, že to udělá. Jasně, na těch... Mě šlo fakt jenom rámcově, jestli to je 20, 40, 120 a vidět. 40, tak pokud u ultralehkého letadla již od 40, zhruba přes palec, nějakých 140 soukromý pilot, no a pak to jde dál až v podstatě celý ten ATPL za kumprásk, včetně všech hodin, to vyjde už na nějakých 800 tisíc. Jasně, a to je s tím, že si pak jako pilot zpětně ty prachy vlastně můžeš vydělat, že? Pokud dostaneš práci. To je druhá věc. Ale vraťme se zase ještě k těm hobíkům, dejme tomu, že nebudu chtít lítat, ale budu se chtít jenom svíst. Budu chtít vzít třeba manželku. Děláte i vyhlídkový lety? No jasně, děláme vyhlídkový lety. Klasická vyhlídka, máme různé trasy a jsem se tam dával hodně práci s lítáním po hradech u nás, mám k tomu takový pojídání. A nebo, co je takový jako hodně oblíbený, takzvaně pilotem na zkoušku, se to zprofanoval tenhle ten název,
zajímáš se o lítání, ale tak nějak nevíš, jestli by si chtěl lítat, nebo jako víš, že piloťák si dělat nechceš, ale chtěl by si zkusit řídit letadlo nebo vrtulník. Tak my uděláme takovou krátkou instruktáž a potom s instruktorem se tam letí a můžete vyzkoušet. V podstatě pro nás je to jako první hodina s začínajícím žákem. Takže to je třeba během jednoho dne se tohle to dá? Jo, tohle to se dá udělat během hodiny a půl. Co ještě ty vyhlídkový lety, jaký třeba jsou tvoje oblíbené trasy tady v Čechách? Nebo co doporučuješ, třeba když někdo přijde, bude si chtít jenom prolítnout, neřekne nic konkrétního? U nás je to jasná volba, máme tam kousek Házenburg, takže Házenburg tisíckrát jinak. No a ono taky se to odvíjí od toho, kolik za to člověk chce dát a jakým letadlem. Ono pokud chce letět už třeba něco přes hodinu, tak s tím rychlejším herem už se dá letět Středohoří, Mělník, Kokořín. Bezděs. Kam až třeba je takový nejdelší let? Nejdelší let, jaký kdo kdy chtěl. Myslím, že jsme obletěli celý jižní Čechy a byly to asi 3 hodiny, 3hodinový let. Někdo chtěl takhle. A co třeba ženský? Hlásí se jako pilotky. Kolik je holek vůbec? Bohužel, ne tolik, jako jsem si představoval, když jsem do oboru vstupoval, ale jo, taky se hlásím. Taky se hlásím. No, samozřejmě pořád je to takový jako mužský obor. Tak Michale, já ti přeju, ženských přibývá, nejenom ženských, ale i potenciálních dalších zájemců o lítání a ať se daří. Tak jo, děkuju. Já ti děkuju taky za dnešní rozhovor a mým dnešním hostem byl pilot a instruktor letecké školy Fly for Fun Michal Roudenský.